Chtěla bych vás uvítat u dnešního videa. Dnešní video bude jiné, bude takové povídací a povíme si pár základních věcí, co se týče oježdění s udidlem a bez udidla. Nebude to žádný, chtěla říct nějaký tutoriál nebo něco, to ne, ale budeme si povídat o takových základních věcech. Takže jak mnozí z vás vědí, tak lidi jsou rozděleni na dva tábory, nebo možná i na tři, nebo prostě jsou různý tábory lidí. Lidi, kteří si myslí, že udidlo je zlo, lidi, kteří si myslí, že udidlo je v pohodě, lidi, kteří si myslí, že obojí je OK, lidi, kteří si myslí, že na koně by se vůbec jezdit nemělo. A nebo jezdit by se mělo asi jenom na nákrčáku. Ale jak vidíte, co člověk to názor, je to fajn, nikomu ho neberu. Myslím si, že každý si k tomu musí dojít sám, co je dobře a co je špatně. A určitě obdivuju ty lidi, kteří dokážou mít se svým koněm takový vztah, že to udidlo nepotřebují. Je to opravdu skvělé a moc takovým lidem fandím. Myslím si, že všechno je na jedné bázi. Je to na tom, jaký máte vztah s tím koněm, jak moc si rozumíte. Já vám povím, jak já jsem začala jezdit bez udidla, i když to zasahuje až do chvíle, kdy už si to nepamatuju. A nikdy na to nezapomenu, když jsem s tím začala experimentovat. Za mě to ještě nebyla velká věc, ale postupně se to rozmohlo. Já jsem začala experimentovat vlastně s ježděním bez udidla, že už si to ani nepamatuju, ale mám takový dojem, když jsem viděla Mílu Simandla, tak jsem se tak nějak jako úplně do toho zamilovala, možná i do něj během toho, ale i to se stalo. A musím říct jednu věc, že mě to ohromilo a zašlo mě to inspirovat, že jsem doma zašla jako dovádět bez udidla, až jsem se dostala do takové ty experimentní fáze, že jsem lítala po jízdaně a nemohla jsem toho koně zastavit, protože moje kobyla není zrovna lehce zastavitelný typ. Absolutně jsem netušila, jak takového koně zastavit, ale na Ohlávce už jsem jezdila nějaký ten pátek, to už jsem samozřejmě vyzkoušela a to docela ušlo a myslím si, že to byla dobrá škola, ale když tak jako teď přemýšlím, tak vlastně znáte takový ty dětský hry, kdy si vezmete tu volávku a jdete někam si zajezdit na pole. No já si pamatuju tu story, když jsme měli našeho malého Bondíka Poníka a kamarádka, že si ho veme jenom bez sedla na volávce a on se s ní rozeběhl, rozdělal až doma o plot. To mi došlo včera, když jsem přemýšlela, jestli si na něj mám vzít uzdečku nebo ohlávku, že na to vlastně není naučený. Říkám se, Egře, co myslíš, ona, že na tom nikdy nejezdil a já, no, tak to zkusíme. Tak jsem si nadala jenom tu padelku, přesto jsem si dala to udidlo, no a samozřejmě, když mu zase přeskočilo, on je takový jako prdloušek, tak se nedal zastavit. V tu chvíli, kdy už ta situace se děje, tak už se s tím nedá moc dělat. A naším úkolem je toho koně naučit na ty situace, jo? Připravit si ho, ne, že rovnou půjdete vstříc na pole a budete čekat zázrak, že ten kůň najednou s vámi zastaví. Hodně mi chodí na tohleto otázky, že se s váma kůň rozeběhne a vy ho nemůžete zastavit. Je to opravdu o tom, musíte si uvědomit, že na jízdáně to vždycky bude jednodušší než třeba venku a proto třeba na té jízdáně by to mělo být ještě lepší. Jo, měli byste tam mít aspoň ten 80% pocit, že vás ten kůň poslouchá. A nejlépe 100% pocit, protože pak až půjdete na louku a ten kůň ve věže tady se cválo, tak mu to nerozmluvíte, protože on si to pamatuje. Znáte takový ten pocit, že jdete na louku a najednou tady ten bod, tady jsme třikrát cválili a ten kůň začne poskakovat, že už ví, že se tam bude cválat. A ten kůň vlastně začne předjímat ty situace. Takže tak. A vy musíte právě pracovat na tom zdokonalení toho, jak vás ten kůň vnímá, abyste spojili tu svoji řeč, aby on věděl, kdy má přejít a
a kdy zase běžet. Samozřejmě tam je takový ten bod, kdy lusknete prstem a řeknete si, teď bych chtěla přejít do kroku a ten kůň vás absolutně nevnímá. A tyhle ty situace musíte posilovat právě. Jo, aby se naučil na váš výdech ten přechod, abyste tam najednou nevyseli a nechtěně ho nepobízeli. Určitě je to opravdu o té komunikaci mezi váma dvěma. Dalším problémem je vy, kteří jezdíte, koně, který jezdí víc lidí, každý má rozdílný sedový pomůcky. Jo, ten kůň na vás může reagovat, jak bych to řekla, že se může snažit chránit tím útěkem a čím víc se mu věříte na tu hubu, tím víc on bude utíkat, čím víc tam nechtěně lítáte, tím víc ho pobízíte. Takže důležitý je pak třeba vyhledat nějakým kroužkem nebo něčím, nějaký přechod, nějaký zpomalení toho koně zaměstnat. Ono kolikrát je lepší prevence, než já si hraju moje tréninky, hlavně moje báze je stavěná na prevenci, že se snažím zbytečně se do těch situací nedostávat. A pak, když už vím, že už mám docela to dobrý všechno, tak začnu posilovat hranice toho koně, že malinko je posouvám, jo? Že ho dostávám trošku do těch těžších situací, kde on se lehce vystresuje, kde ztratí lehce hlavu a kdy mě přestane vnímat. A pak chci zase na to lusknutí prstu, tím nemyslím, že luskám prstem, to ne. Ale takový to, halo, já jsem tady ještě, mohli bychom přejít něco udělat, jo? Protože v tu chvíli, kdy už to trvá moc dlouho, tak už se s tím těžko něco dělá. Jo? To je na tom to nejtěžší, si myslím. A hlavně, jak bych to řekla, může se na něj sednout jeden jezdec, se kterým tu komunikaci má dobrou a rozumí si a přejde mu ten kůň a pak se na něj sednete vy a vám ten kůň nepřejde, protože máte jiný pomůcky, jiný sedový pomůcky a ten kůň tomu třeba nerozumí v tu chvíli. Jo, takže určitě bych doporučila třeba takovým lidem jít na jízdárnu a nejdřív si najít ty čurleky na tom koni a sjednotit se. Jo, určitě si nemyslím, že je nejbezpečnější se rovnou vydat na tryskovou výšku. To si myslím, že je hloupost, ale tak rozhodně vám v tom nebráním. Každá zkušenost se počítá, takže když se cítíte, že trysková výška je to nejlepší pro začátek, rozhodně adrenalin pro nějaký lidi dobrý, přinese to jim zážitek, ale nevím, úroveň bezpečí, kterou vám to přinese. Dále máme další důležitý aspekt, to je, když tomu koni nasadíte vohlávku a on půjde rozpadlej a nebude korektně vás níst, anebo i udidlo, tak samozřejmě se může stát, že vám ten kůň začne padat popředku. Jak vám padá popředku, jak vám bude vytahovat ty ruce a bude vás tahat za sebou. A jak vás bude tahat za sebou, tak bude ještě o to víc padat napředek a o to víc vám v tom bude viset. Jo, takže to je další aspekt, jak toho koně těžko zastavit. Takže ono vlastně, já tady mluvím o různých verzích, jo, nemluvím tady jenom o tom, říkám, co se může stát. A proto je potřeba toho koně třeba do té situace vůbec nedostat, a nebo se s ní umět dostat. Musíte už tu chvíli tomu koně tak rozumět, že víte, jak se z toho dostanete. Spousta lidí zvolí ježdění bez udidla, jakožto, že ten kůň nemá rád udidlo, ale problém není kolikrát v tom koni, ale v tom, jak ty lidi ho naučili na tom udidle, jaký k tomu má vlastně postavení, názor, jak moc je zrazený, kolik bolesti mu to v životě přineslo. Protože pokud ten kůň byl třeba ježděný jemně, ono taky záleží, jakýho máte koně, jo? Nemůžete prostě na každýho koně přicházet se stejným přístupem. To je jako my jsme různý lidi, tak oni jsou různý koně. A spousta trenérů aplikuje jednu a tu samou věc na každýho koně, což se takhle nedá dělat, jo? Někomu to funguje, ale není to úplně jako ideální, co kůň tu, to živá bytost. A máme koně, kteří jsou trošku tupější, máme koně, kteří jsou trošku jemnější, nejemnější, kteří třeba nesnesou vůbec to udidlo v hubě a pro ně je třeba výhodná to ježdění na té vohlávce. Nebo pak máme další problém, kdy ten jezdec není tak zkušený, drží se toho koně v hubě, ten kůň je s ním nespokojený. A čím víc vy vytváříte ze svého těla tyhle ty nepříjemné věci vůči tomu koni. Já třeba jezdím a uvědomuji si, jak moc to toho koně asi bolí, co držím v ruce.
snažím se do toho koně vcítit. To je pro mě taková nejjednodušší verze toho, snažím se prostě za každý situace vcítit do toho koně. A kolikrát je to až nepříjemný, jo? Když jedu koně, který je tupej a já nemůžu hned na něj sednout a být superstar, prostě ne, jo? Protože někdo do něj něco vložil a já se snažím tu knihu číst. Pro mě je to prostě nějaký popsaný list, který se snažím přečíst a nemůžu sednout jednu hodinu na toho koně už ho přesně znát. Nejde to. My mezi sebou hledáme nějakou cestu. Jo, takže nemůžete soudit hned při první hodině, že to mezi váma neklapne. Pak máte koně, u kterého to trvá díl třeba, než se naladíte na stejnou vlnu. Jo, je potřeba si utřídit tu komunikaci s ním. Jo, takže rozhodně neházejte flintu do žita kvůli tomu, že to jednou nefunguje. Důležitý je u koní si to udělat co nejjednodušší. Čím víc zmatený jste, tím víc je zmatený váš kůň. Takže jasně chválit ho za to, co chcete, ignorovat to, co po něm nechcete. Zbytečně ho, neříkám, nemusíte ho trestat, jo? Fakt, jenom to prostě ignorujte, ten fakt. Jako samozřejmě, když už to dělá na po 50. Tak jako můžete dát najevo svoji nespokojenost. Já třeba se snažím už jakoby jednat v tom zárodku toho problému, ale spousta lidí ten zárodek nepozná a pak trestají toho koně za svoji chybu. Jo, takže ono je to trošku o tom něco do toho koně vcítit a ne úplně být jako borec svého druhu. Jo, to nás dělá dobrýma jezdcema anebo dobrýma koňákama to, že se umíme do toho koně vcítit, že nejednáme jako lidi. Jo, my se snažíme být součástí toho koně. Jo, nebejt jenom tam sami za sebe, ale s tím koněm. Je to všechno o té komunikaci. Jo, neříkám, že to musí být, že musíte být s tím koněm od rána do večera, ale představte si, že to je jako vztah s členem vaší rodiny, nebo s vaším přítelem, nebo s něčím. Jak byste se chtěli chovat ke svýmu bližšímu, tak se chováte ke svýmu koni. A já bych se chtěla chovat svým nejlepším já. A teď si ještě uvědomte, že ten kůň mluví činama a vy ty činy kolikrát trestáte, protože se vám nelíbí a prostě nevíte, co vám ten kůň se snaží říct a vy se ho snažíte jenom umlčet, nedělej to. Ale já se vždycky snažím toho koně poslechnout. Hledám za tím, co on se mi tím snaží říct a nejenom drž hubu. Jo, snažím se komunikovat s ním a on mi to nemůže říct, takže já vždycky říkám, hele, nechovejt, ať to dělá, ale snaž se najít, proč to dělá, jo? Protože většinou já na tady koně sednu a oni mě poslechnou. Ale já třeba řeknu tady tomu člověku 3x udělej tohle, ale mu to nezafunguje, sednu si já, mě to udělá, protože jsem udělala úplně to, co jsem říkala, ale já to umím si třeba správně načasovat v tu chvíli a ten člověk to třeba udělá pozdě, ale já už to ucítím v tu chvíli, kdy ten kůň to začíná dělat, jo? A to je ten rozdíl. To vás dělá lepšíma jezdcema. Čím víc jezdíte, čím víc s tím koněm jste, tím víc takovýhle věci se naučíte předvídat. A není to o tom, že musíte být super jezdec, ale musíte se umět do těch živých bytostí vcítit. Jo? Není to o tom, že jenom na tom koni sedíte a pobízíte a držíte se za otěže. Ano, já vím, že spousta jezdeckých klubů k tomuhle vede. Ale jsou i někteří, kteří se snaží o lepší zacházení s koňmi, a to jsem moc velice ráda, že to není jenom zdroj výdělku peněz. Já jsem třeba vždycky se cítila vina za to, že jsem za něco takovýhleho brala peníze. Za to, že jsem vozila na svých koních, že jsem trénovala na koních. Ale od jak živa. Já jsem prostě nechtěla, aby mi lidi dávali peníze do ruky. Já jsem měla kasičku a říkala jsem vždycky, nechte to tady. A já jsem nikdy nechtěla přičuchnout těm penězům jako něco, že koně mi vydělávají peníze, že to je můj zdroj obohacení. I když mě to teď živí, tak se snažím, abych prostě na to nekoukala jenom, že to dělám pro peníze. Jo, protože pokud něco děláte jenom pro peníze, tak nežijete. Jo, pro mě to je, já dělám něco, co mám ráda, snažím se pomáhat těmhle živým bytostem, snažím se za ně tady teďkon hovořit na YouTube, a chci, aby to pomohlo otevřít vám všem oči. Někomu se oči otevřou, někomu se oči neotevřou. Je to se vším stejný, jo? Je to lidi, kteří jedí maso, nebudou rozumně vegetariánů, vždycky si budou stát za svým názorem. Jo, ty lidi, co jedí to maso,
můžeme přirovnat k těm trenérům, který prostě furt praktikují stejné taktiky a nechtějí slyšet žádný jiný, jo. Prostě doteď se to takhle dělalo, doteď to takhle fungovalo a nevidím důvod, proč by se to mělo měnit. To stejný, přijdete do obchodu, je tam všude plast a berete si na banány plast. To mě vždycky může úplně... nebo pytlík. Jo, snažte se prostě nemyslet jenom sami na sebe, jenom na svoje pohodlí, ale myslete i na to, že to nejsme jenom my, ale je tady celá naše zeměkoule. A když se budeme ke všemu chovat tímto způsobem, tak za chvilku... Jo, protože my tady každý máme nějaký čas v našem životě a chceme tady po sobě něco zanechat. A snažte se zanechat tady po sobě něco hezkého, protože co pak budou mít další generace po nás? Jo, jenom to stejný. Jo, prostě a možná i nic. Možná tahleta planeta tady nebude za chvilku, protože my si ji zničíme. A proč, kdo nastavil to, že koně by měly být na jiný úrovni než krávy a prasátka a ovečky. Všichni milujeme koně, že jo? Ale nedělá nám problém sníst jiný zvířátko. Já tohle nikomu nechci vnucovat, na to si musí každý přijít sám, jo? Ale mně to přijde smutný, protože si myslím, že už jsme v dnešní době úplně někde jinde a že se dá žít dobře, kvalitně i bez toho, aby člověk musel takto ohrožovat naši planetu. A je spousta věcí za oponu, který lidi nevědí. To je tolik věcí, kteří jsou jenom... Jo, prostě... Lidi. Občas otevřete oči. Ale nemyslím takový ty oči, co máte tady teď takhle, jako jenom koukáte do YouTube. Ale otvírejte je skrz svoje nitro, skrz svoje duši a uvidíte spoustu krás, o který jste si ani nezdáli. Jo, mně to jedno, že tady jsem za nějaký individuum, ale já si myslím, že to stojí za to. Jo? Nikdy jsem nekouřila, alkohol mě nikdy nepřitahoval a vždycky jsem si stála za svým a chtěla jsem být já, protože já chci svůj život žít naplno a to je prostě... Jo, já nechci jenom brát, já chci i dávat. A já chci, aby z tohle života měli všichni. Jo, já bych byla nejradši, kdyby se všichni byli rovni. Proto chci, i když trénuju koně, i když trénuju lidi s udidlama, tak chci, aby to dělali férově. Protože to, že mají udidlo, je jejich věc názoru. Jo, a já jim to neberu. Pokud to budou dělat dobře, budou k tomu koni férový, nemám problém. Ale pokud k tomu koni nebudou férový, tak já ucítím tu bolest a budu se jim to snažit říct, takhle to nedělej. Ale já je nemůžu donutit k tomu, aby oni to nedělali. Oni musí sami se do toho koně vcítit, aby to tak nedělali. A myslím si, že pomáhá dost takovýhle věci poslouchat, vnímat a určitě mi hodně pomáhá, i když to není třeba někdo, koho bych si vzala za vzor, absolutní, jo, třeba mluví sprostě nebo něco, ale má dobrý myšlenky, třeba hodně, jakoby koukám na brýle a můj muž to úplně nemá rád, jo, protože ona mluví hodně sprostě a snaží se bojovat za koně a vyjezdit bez udidla, nebo bez udidlový ježdění. Má strašně moc hejtrů. Ale několikrát její videa fakt jako bavěj, nebo jako bavěj. Mně přijde jako dobrá, abych se k tomuhle jako... Já nedokážu žít s pocitem těch hejtrů, ale ona prostě... Třeba jí to vadí, já nevím, ale já si myslím, že dělá dobrou věc a určitě má moji podporu. Ale já bych se do takových věcí asi nedokázala vrhnout. Já jsem hodně citlivý člověk na tohle. Ale já to jsem už úplně odběhla od témata. Už jsem se v tom úplně ztratila, kde jsem byla, nevím. A už je mi tady totální vedro. To budou se vedra. Takže lidi, já chci, abyste si třeba, když jdete jezdit, dejte si nějakou myšlenku pozitivní, kterou se budete snažit naslouchat. Jo, já kolikrát se podívám třeba na nějaký video a chytnu tam něco zajímavého. A třeba jednu věc a pak jdu a jezdím a myslím si na to a pak si říkám, to je skvělý, to funguje. Jo, a nemusí to být nic velkýho, jo, třeba
já nevím, maličkost, jo, třeba se zaměřím na to, abych měla stejný kontakt, nebo jestli nestojím v jednom třmenu víc, v druhém míň. Jo, a jsou to maličkosti, a když se na ně zaměřím, tak ten kůň je úplně výborný, protože když jenom přijdu a budu se zaměřovat, jak ten kůň se mi opírá do otěže, nebo tohle a tamto, tak v tom samozřejmě skejsnu. No, takže, tohle byla nějaká dnešní myšlenka, nějak jsme si tady popovídali, doufám teda, že jsem vám pověděla na sebe takové pěkné věci a teď to teda pustím do světa. Tak vy už to asi budete slyšet. Tak jo, tak se budu těšit u dalšího videa, doufám, že se moje mluva trošku zlepšila, už se začínám být trochu sebejistější, já jsem hodně stydlivý člověk a mám problémy s vyjadřováním. Samozřejmě jsem lehce ovlivnitelná tím, jestli pospíchám, protože kolikrát nemám dost času to natočit, tak melu 8:55. A budu se těšit u dalších videí, snažím se vám dávat pravidelně kačku, když ji trénuju a takový ty věci, co děláme a neděláme. Tak jo, tak vám přeju hodně štěstí, buďte pozitivní, snažte se svým koním naslouchat, ať už to jsou koně, psy, kočky, křečci, jsou to zvířátka, já jsem začínala taky u křečků a skončila jsem u koní. A pokud máte aspoň malý sen, mít jednou koně, tak si ho sněte, on třeba jednou přijde. Tak jo, tak se mějte hezky. Ahoj!